semkneme správným způsobem, najdeme si správný právníky, začneme si na to peníze, protože samozřejmě, když budeme každý sám, tak to neutáhne finančně. Ale když půjdeme dohromady a uděláme si dohromady fond a půjdeme do toho, myslím si, že to vyhrajeme. Protože mezi tím oni obsílali kamsi nějaký výzvy k soudu, kamsi, protože ona byla přestěhovaná, že mezi tím, takže ona vůbec netušila, že mezi tím z těch 90 000, který v nich původně původem chtěli jako úplně nesmyslnou provizi za nic, to narostlo na 390 000. A nyní oni požadují a už vlastně je v exekučním řízení. Což jako takovýmhle způsobem oni fungují. Prostě o tomhle to je. Někde figurovala, myslím, že tady dostaví tvář. Já si to pamatuju, že ano. Ano, blouděj, lidi jak je většině z vás jistě známo, sešli jsme se zde před sídlem realitní kanceláře Prolux Consulting Inc. SRO, abychom vyjádřili svůj odpor proti nepravostem, kterých se dopouští tato pseudorealitní kancelář na svých klientech. Tato realitní kancelář se totiž v žádném případě nezabývá zprostředkováním prodeje nemovitostí, tak jak nabízí svým klientům před uzavřením smlouvy. Spolupracující makléři Proluxu naopak prokazatelně záměrně uvádějí klienty v omyl tím, že jim podávají nejasné, dvojsmyslné a klamavé údaje. Všechna ujednání, jež jsou nedílnou součástí smlouvy, jsou naprosto cíleně sepsána právníky Proluxu s jediným záměrem, a to vytvořit si z klientů své vazaly. Tato ujednání jsou velmi chytře formulována tak, aby je klienti dříve nebo později museli porušit. Neboť sankce, vyplývající z porušení těchto ujednání, jsou významným, možná i jediným zdrojem příjmů realitní kanceláře Prolux. Zajímavé ovšem je, že ačkoliv jsou ujednání ve smlouvách takto evidentně sebevražedná, lidé přesto tyto smlouvy podepisují. A podepisují nejen lidé nižšího vzdělání a slabšího právního povědomí, ale i lidé s vysokoškolským vzděláním. Ba dokonce do této právní pasti spadlo i několik právníků. O tom, že se skutečně jedná o past a nikoli o ojedinělé pochybení, svědčí, myslím, dostatečně průkazně více než 400 trestních oznámení, která jsou v současné době evidována Policií České republiky na odboru hospodářské kriminality. Jak je to vůbec možné, že tolik lidí podepíše něco tak nesmyslného a sebevražedného? Jsou snad očarování pomoc černé magie? Pravda, že i toto mě napadlo v prvním šoku po zjištění, co jsem to vlastně podepsala. Ale netřeba přeceňovat schopnosti těchto vykuků. S největší pravděpodobností se jedná pouze o dokonale propracovaný marketingový mechanismus podpráhového ovládání mysli klienta. Řekla jsem pouze, lidská mysl je ovšem ve skutečnosti velmi křehká a u lidí čestných, kteří sami nic zlého nezamýšlejí a bývají tím pádem i důvěřivější, je i snadněji ovlivnitelná. Ovládání a manipulace s lidským myšlením je tedy, zdá se, neméně nebezpečnou zbraní než kouzla a čáry zlých čarodějů z pohádek. Takže skutečnost je taková, že spolupracující makléři Proluxu, vyškolení na úroveň varietních umělců, pomocí svých pečlivě připravených triků doprovázených potoky lží, cíleně manipulují klienty k podpisu naprosto zběsilých smluvních ujednání,
jaká by za normálních okolností žádný minimálně gramotný člověk nikdy v životě nemohl podepsat. Takováto ujednání by ovšem nikdy bývala nemohla obstát v žádném sporu, kdyby byla spravedlivě projednávána před občanským soudem a dle zákona. Aby k takové situaci nedocházelo, vkládají proradní právníci Proluxu do textu smlouvy nenápadný odstaveček s rozhodčí doložkou, čímž v podstatě pouze využívají díry v zákonech, která existenci rozhodčích doložek ve spotřebitelských smlouvách umožňuje. A tímto se dostáváme k dalšímu důvodu našeho setkání, tedy k té díře v zákonech. Chtěli bychom totiž nyní zde za přítomnosti médií vyjádřit svoji nespokojenost s činností, respektive spíše s dosavadní nečinností ústavních činitelů, kteří svým laxním postojem tyto nemorální a společensky nebezpečné praktiky vychytralým podnikavcům dlouhodobě umožňují. O co tedy jde? V rozporu s doporučením Komise Evropské unie a v rozporu s posledním přáním pana ombudsmana Otakara Motejla, které dne 10. února tohoto roku na půdě parlamentu vyslovil, nebyla do zákonů České republiky doposud implementována věta, která zakazuje používání rozhodčích doložek ve spotřebitelských smlouvách. Rozhodce je tedy tou jedinou osobou, která rozhoduje o své nezávislosti. Jak myslíte, že asi rozhodne, když jej stovkami dobře zaplacených sporů zásobuje výhradně jedna strana, a to pochopitelně strana silnějšího, tedy podnikatele, v našem případě Proluxu? Žádný soukromý rozhodce se v podstatě nemusí řídit zákony této země a dokonce ani mezinárodním právem. A jakýkoliv i sebenesmyslnější a sebenespravedlivější rozhodčí nález je tak stále pravomocným exekučním titulem a obecný soud nemá pravomoc jeho hmotně právní podstatu přezkoumat. Samozvaným podjatým rozhodcům, kteří jako na běžícím pásu vydávají rozhodčí nálezy s evidentně předem předplaceným výsledkem, které jsou nejen z gruntu nespravedlivé, ale často i v rozporu se zdravým rozumem, nehrozí naprosto žádná újma. Zákony naší země totiž staví rozhodnutí pana soukromého rozhodce, který podle českých zákonů nemusí mít žádné, natož právní vzdělání, naroveň rozhodnutím právně vzdělaných a prezidentem republiky jmenovaných soudců. Ba co víc, proti rozhodnutí soukromého rozhodce není v tomto státě v podstatě žádná možnost opravného prostředku a jeho exekuční vykonatelnost je okamžitá. Pod záštitou děravých zákonů jsou tím pádem v naší zemi páchána nepředstavitelná zvěrstva. Stovky, možná i tisíce občanů naší země díky této díře v zákonech jsou zbaveni svého ústavního práva na spravedlivý proces a následně na základě rozhodnutí samozvaného soukromého rozhodce vystaveni hrozbě exekucí majetku. Nemusíte být ani zadluženi, ani nemusíte spáchat žádný přestupek a přesto si nikdo z vás nemůže být nikdy jistý, kdy na vaše dveře zaklepe exekutor. Často se v diskuzích na internetu setkávám s názorem, že za blbost se platí. Co si však pomyslíte o kapsáři v MHD, který se dovolává své beztrestnosti s argumentem, že přeci na každém okně v tramvaji je nalepená cedulka "Pozor na kapesní zloděje" a všichni cestující si to mohli přečíst. A co si pomyslíte o ruce zákona, která mu tento argument uzná? Jaký je rozdíl mezi kapsářem v tramvaji a realitním makléřem, který naprosto cíleně vstupuje do vašeho domu se záměrem vás oklamat? Podle mne je rozdíl pouze v objemu lupu. A taky v tom, že kapsář je o poznání méně chráněn zákony. A ještě si dovolím ocitovat jednoho z diskutérů na našich stránkách Stop Prolux. Fyzické násilí na člověku se všeobecně považuje za odsouzeníhodné. Když napadne silnější jedinec slabšího, je to odporné a odsouzeníhodné. A když ještě k tomu útočník použije své znalosti bojových umění, je toto jednání kvalifikováno jako trestný čin. Ale když položí na lopatky právně vzdělaný občan jiného občana se slabšími znalostmi v oblasti práva, sklízí agresor potlesk za svůj mazaný výkon.
Marcus Tullius Cicero napsal již roku 50 před naším letopočtem. Proto jsou zákony dány, aby silnější nemohl všechno. Bylo by tedy příhodné, kdyby si naši zákonodárci konečně smysl tohoto nadčasového výroku v plném rozsahu uvědomili a začali se jím řídit. Zastávám názor, že ochrana občanů v civilizovaném světě by neměla být řešena pouhým rozvěšováním varovných cedulí s nápisem podepsat můžeš, přečíst musíš. Toto je alibismem a výsměchem poškozeným občanům. Mediální osvěta nabádající spotřebitele k obezřetnosti je sice chvályhodným, ale rozhodně nikoli dostatečným prostředkem. Dokud se totiž nezmění platné zákony, bude rozhodčích doložek v praxi i nadále zneužíváno v neprospěch spotřebitelů a občanské soudy budou i nadále zavaleny žalobami proti rozhodčím nálezům. Což samo o sobě je pochopitelně v rozporu s původním určením institutu rozhodčího řízení. Nutno ještě dodat, že takováto praxe je ve vyspělých členských státech Evropské unie naprosto nemyslitelná. Je tomu již bezmála 21 roků, co jsem stála právě zde v těchto místech a cinkala klíčem, abychom se my všichni, celý národ, mohli svobodně nadechnout a zbavili se zvůle bolševického režimu. Jsme nyní demokratickou společností a proto nedovolme, aby zrůdnosti bolševické diktatury vystřídaly zrůdnosti právní džungle. V této džungli nám snad ale konečně svítá jiskřička naděje. Nelze totiž vyloučit, že díky snahám zde přítomných poslanců za stranu Věci veřejné bude potřebná novela směrnice v dohledné době schválena a spotřebitelům tak bude do budoucna zachováno právo na nezávislý soud. Děkuji vám za pozornost. Takže dobrý den, je to poprvé, co mluvím do megafonu, takže se omlouvám, jestli to nebude moc dobře slyšet. Já a moje kolegyně Karolína Pík, která je předsedkyní ústavně právního výboru parlamentu, připravujeme právní úpravu, přemýšlíme o právní úpravě, která by Českou republiku posunula někam směrem k západní Evropě a k vyspělejšímu pojetí práva. Chceme se tím přiblížit i evropskému právu a evropské směrnici, která už byla vydána, a chceme zabránit, aby podobné rozhodčí doložky byly zneužívány v budoucnu. Jak to udělat? Chceme, aby rozhodčí doložka nesměla být součástí adhezních spotřebitelských smluv, neboli rozhodčí doložka bude moci být součástí toho velkého korporátního práva, pokud se dvě velké firmy na něčem dohodnou, prosím, ale neměla by být využívána ve spotřebitelských smlouvách, ke kterým přistupuje mnoho a mnoho lidí, kteří jsou často bez právního vzdělání, anebo, jak jsme sami slyšeli, právní vzdělání mají, ale prostě neočekávají takovou křivárnu. Takže snad se to podaří a já doufám, že uspějete se svými spory. Děkuji. Dobrý den.